Budu se asi podívat na hrad za čarodějem, potřebuji se na něho něco důležitého zeptat. Au. Proč žádný... Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den, stáčí. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den, co potřebujete? Já bych se strašně rychle chtěl, ale rychle dostat domů. No to bude trvat dlouho, ale pokud to potřebujete tak rychle vědět, takže každý generál má je ve svém biomu. A kde najdu prosím ten biom, ale rychle? Přestaňte tak spěchat. Já vám to vysvětlím tak, posaďte se. No, tak dobře. Dobře. A je to tak, že každý generál má svůj, uvnitř svůj teleportační, jak bych to řekl, peru, díky které se dostane do vašeho světa a může pracovat s firmou OBS. A firma OBS spolupracuje s tou vaší, takže vy jste tam dělal. Pokud se dostanete někdy už domů, jakože bude ten portál vytvořený, ale šéf jejich nebude, tak vy budete... První generál je v sandovém biomu, druhý generál je v sněžným biomu a pokud půjdete pořád po pískové cestě, tak najdete jeho tábor, kde má své družstvo a jestli ho zabijete, tak budete mít první perlu. Jestli chcete, tak už můžete... To je těch baronů tak hodně, že jich mám nazbírat 364? Ne, jenom 12. Děláte portál. Aha. Tak můžete jít. Naschledanou. Jsou tu nějací stráže, budu to muset nějak obejít, ale nevím jak. Možná, že tady někde je. Ale kde se dostat? Napisat meč a jdu na něho. Je tady? Jo, už ho slyším. Dveřky. 3, 2, 1 a... Zdej se! Ne, prosím, nech mě na pokoji. Ne, nenechám! Ne, nech mě na pokoji! Strážně, pomoc! Ty vogo, Adam už dlouho nebyl práci, já bych se podívat, co dělá. Ty jo, otevřené dveře, to je divné. Ty vogo, co to sakra je? No nic, vlezu do toho, snad mi to nic neudělá. Rychle musím čaroděvi ukázat tu perlu, už ji mám. První, yes. Ty vogo, čaroděj, dobrý den. Dobrý den. Už mám tu perlu. Dobře, tak mi dejte do čestky. Teď si můžete jít odpočinout klidně domů. Teď máte na týden prostě volno. Vojáci šli ke královi, který má v pískovištích. No prostě tak to nějak nazvat svoje opevnění. Dobře, nashledanou. Nashledanou. Oh, sakra, kde to jsem? Co to tam je?
Co to tu je? Měl bych jít dovnitř. Já jsem na voda. To je tam někdo? Prosím? Adame? Co ty děláš? Děláš si srandu? Co ty děláš? Ty jsi našel portál? Ano. Je tam nahoře. Tebe se stal ten samý případ, co mě. No kámo, budu ti muset říct pravdu. Pojď si ke mě sednout na postel. Dobrá. Prostě to krásně zařízené. No, já ti to říct, mě se objevil portál v mém bytě. Chceš říct celý ten příběh? Ano. No tak dobře. Bylo to, nevím už jakého dne, prostě mi to vymazalo úplně paměť. A probudil jsem se ráno a chtěl jsem jít do práce. Podíval jsem se do schránky a tam byl dopis. Dnes v 8 večer se ti objeví portál před domem. Dobré. No, dneska se ti večer objeví portál v bytě. No, já jsem tomu prvně nevěřil, a tak jsem šel potom do práce. Přišel jsem v práce večer v 8 a najednou v bytě je portál. Jsem si říkal, ale jak to? Kdo by to mohl napsat? Tak jsem do něho skočil, objevil jsem se tam nahoře na tom kopci a tam tu jsem skočil domů a tady jsem si postavil přes těšek. No a pokračuje to tak, že jsem se rozhodl jít na hrad, bo jsem ho viděl z mojí rozhledny a... No to... Počkej, proč jsi nevrátil zpátky? Bo jsem mi portál zničil. Ale mě se nezničil a pořád tam je. Fakt. Nedělám si srandu. My můžeme jít domů? Ano, jupí. Jupí. Pojď se tam podívat, možná, že se můžeme vrátit domů. Dobrá, doufám, že tam ještě bude. Chcem zavřít si dveře. Pro jistotu, aby nám teď něco zůstalo. Ty jsi nějak zvyknul na tuhle tou zimnou vodu. Že to tady je strašný. Jo. A taky je ti trošku víc chobaknut, než jsem čekal. Vylezem to? Já nevím, je to velké jako Mount Everest, ale... Ne, to není možné, on je zničený. Ty, my se domů nevrátíme. Ty lháří. Proč mi lhal? Jsme mohli jít domů. Jak já jsem za tebou šel, tak ještě byl v pohodě a teď se ničí. Ustup raději. Ne. Já jsem mohl jít domů. Je to škoda. Myslíš, že naše životy může něco stojí? Nevím, jestli ano, ale za to se může... Mám tady dobrý způsob, pojď skočit. Dobrá. 3, 2, 1, teď. I believe I can fly. No, dobrá píseň, ale fakt, časem si člověk na tu vodu zvykne. Kde jsi? Adame, kde jsi? Dobře, jo, tu jsi, čus. Dobře, teď tři, počkej, já si jenom dám kapku. Tady věci, blbosti takové. Šipy. Dobrý den. Dobrý den. Král vás volá. Ano, já mám tady jednoho známého a on si šel zdřívnout ke kovářovi a to je taky lenoch neskutečný. Dobře, možná, že tu ještě dneska přijde. Jo? Ano, ano. Dobře. Doufám, že tady bydlí ten král. Jo, vlastně jo, bydlí. Tady asi král bude bydlet. Dobrý den. Dobrý den. Mě tady pozvali ti stráže a nevím, co teď. No, hej, až je všechny pozabíš, tak se vrať domů na své místo a zajdi do toho obca. Mimochodem, čte se to OBS jako OBS. A snaž se co nejméně být napadne. Ano. Pokračování příště. A bonus na závěr. Před domem. Hovno!
Halo, je tam někdo? Halo. Adame? Adame, čus. Já se spletla, já jsem tam byl, to je Ondro.